Čau, dneska se pokusím najít hrádek Mutkov, který je u obci Huzová, nebo spíš aj pod Mutkovem. A vedou na něho nějaký cyklostezky a díval jsem se, když jsem tam měl okolo, že tam je normálně odbočka. Takže první části vlastně vjedu na Vysokou Roudnou a pak sjedu na Mutkov a zkusím odbočit směrem na Štemberg, kde vlastně už ta odbočka jako byla nakreslená. Uvidíme, jestli se tam ale dostanu, pochybuju, že to bude snadný, protože on je na druhé straně řeky vlastně údolí. A řeka vlastně by měla být mezi mnou a cestou, takže s koloběžkou bych to asi nemusel úplně zvládnout. Uvidíme právě, jak to dopadne. Dole je vlha ještě, ale tady už je naštěstí pěkně po tom dešti. Takže vyrážím. Tak, vyjeli jsme na Rodnou, už sjíždíme dolů. Chtěl jsem natočit tu loveckou chatu, ale tady někdo je, takže chtěl jsem tam opruzovat. Já jenom tam dělat dřevo. Teď sjíždíme v Mutkovu. Teda mnohem větší zima, než jsem si myslel. Vypadalo to lákavě a tady nahoře je prostě zima. Jenom mají na rukavice, na čepicu. Půlce května. Vlastně bude už vidět ten ostrov, kde ten hrádek Mutkov měl být. Je on. Tady vpravo vlastně pod náma je to vidět. To je takový ostrov, na kterým to bylo postavený. Ale já jsem ho, to jako usuzuju podle těch map, jo, já jsem ho ještě nenašel. Takže kde ho, jestli ho najdeme nebo ne. Otázka. Podle mě už vede ta cesta, po které pojedem. Tak, a tady na tu cedulu se podívám. Štemberg, Dolní Žleb 10. A já jsem tady ale fakt někde viděl, že tady normálně... Někde byla odbočka. Bylo napsané, že byl tam hrádek Mutkov. Že novinka, to tady předtím vůbec nebylo napsané. Tady je, hele. Nevím, jestli to na té kameře bude vidět. Ale to je normálně hrádek Mutkov 2 km, takže normálně bychom se tam měli dostat. Tohle údolí Kytky mezi Huzovou a Štemberg se nazývá Mufloní údolí, který jsou Muflon Prej. Jsem teda ještě žádného tady neviděl, ale lidi si říkají, že tady jsou. A na Mufloní si kudně můžete podívat do Řídeče, tam má, je ohrada. Hele, 6106. Jeden dobře, ale tady
To je vlastně Zmutková cesta, tady doprava. Podivu pokračuje tady dál. A tenhle ostroh vlastně je ten, kde by měl být hrádek Mutkov. Dle mapy. A tady bude nějaká odbočka. Přes nějaký most. A nebo brod. To je konečná. Teď bychom možná viděli tady odsaď. Někde tam nahoře. Takže ten ostrov jsme objeli. Páně, mrknem na mapu. Ano, ano, my se na něho díváme, na nějaký ty tu zříceninu, kterou tam vlastně tam je pár kamenů prejenom, jo, ale jasný, že jako pochybuju, že by se ponořoval do té vody. A tady si něco dělal. To není dobrý. Je tady most. Je tady most. Neuvěřitelný. A tady se tady těží. A traktor to tady rozjezdil úplně na ohradky. Se nedostanu ani náhodou. Ale tohle, ne bez šance. Až někdy bude sucho, tak by se tam dalo asi nějak dostat, ale ne na koloběžce. Jediná ještě možnost je to z vrchu bych mohl zkusit. To mě napadlo jako další varianta. Toto byl průzkum jako spodní části a já bych udělal ještě průzkum vrchní. Tam je normálně polněčka, která vede k tady vrchu tady toho lesa. Voda tak tam sypká, jak tady hezky zurčí. Když se člověk budu vracet po stejné cestě, tak je to zase jiný úhel pohledu. Jedu zpátky do kopce, mě na koloběžce vůbec netankuje. A víte, to měří tady. Takový kopeček jenom na kole, aby to bylo v pohodě. Jako ty malé kola té koloběžky to strašně limituje. Limituje to tím, že tam je motor, protože vlastně člověk by to neměl nějak ponorovat do nějakých kaluží. Hrádek Mutkov. Nepokořen. Zatím. Tady by měla být taková polňačka. Měrem nahoru, na to pole. Někde. To je ona. A vypadá šíleně. My budeme muset najít na tu cyklostezku, no. Pojedeme normálně na cyklostezku. Na ty pole. Jo, to je ona, to je ona. To je ona, dobrý, tak to je ona. Já si myslím, že tam asi to spletl. Tady je louka, to je dobrý. Tady jsou vlastně louky.
Tady jsou pole, to já jsem měl strach právě, že to tady se nic nepěstuje. Už. Už se to tady pěstovalo samozřejmě. Už je tady nějaká cesta. Absolutně super. Trošku to plou, že? Trošku dost. Tím vědce, tady z téhle pravé části na tohle. No ani si připadám jak na ledě. Vlastně. To je super, já jsem nevěděl, že to tady je normálně, tady. Já jsem myslím, že tady budou nějaký pole. Tady normálně je to skvělý. Je nechat je koloběžku. Nebo ne? Hele, hele, to jsem moc brzo. Já jsem spletl. Já, to jsem moc brzo. To je vidět, hele, jsem... No ještě musím tam dát, tam do toho rohu, tady jsem moc brzo. Tam dva motory. To je dobré, že tady můžu takhle volně jezdit. To je skvělý. Tady není ani co, ani žádný krávy, žádný pastviny. Bomba. Třeba kolem Karlova, tam jako vůbec. Všude pastviny, všude poty. Nějaký údoličko. No. Tak. Tady jsme na tom ostrohu, podle mě. Zkoumat. V podstatě stačí se takhle namířit a musíme tam k tomu přijít. A je potřeba možná ani zamíkat. S tím nikdo neodjede. Má 50 kg ta koloběžka. Máme si trošku orientačního běhu. Tady jsou maliny. Tady právě měl být nějaký hrad, ale není o tom nic moc známo. Byl prý nějaký konce loupežnický hrad. Jo, a to tady takový. Jak kdyby příkop skoro. Tady nějaký kameny. Jak kdyby příkop. No, něco to je. Ale jo, no. Tohle vypadá. To je ono. Pod náma sitka. Nějaká pěšina tady dokonce. Tak přece jenom jsme to našli. Jsem tady nikdy nebyl, tady jezdím už 20 let. Tady už někdo staví nový hrad. Jeda, ohniště. Takže jsme tady. Já si myslím, že to je ono. No. Skály tady, takový prudký. Krásný, ale.
Nádherný místo, úplně parádní, jako krásný místo. Fakt bomba. Taková skála. Fakt pěkný místo tady. No jo, to je ono, to je určitě ono, takový vál tady, že to. To není normálně udělaný. Přírodní cestou. Tady byl nějaký padací most, tady to určitě stálo na tom místě. Takový nedostupný. Tak nic. Uvidíme, kam se vydám dál, každopádně úkol mise je splněná. Cíl výpravy je splněný, takže možná nadál, tady se asi možná vydám po to, jestli to napoje na tu cyklostezku, tak možná nadál v tom by něco natočil ještě. Uvidíme. Tak zatím, čau.